Ahoj, vítejte zpátky na kanále s Adélou v Londýně. Dnes se společně podíváme do mých oblíbených královských zahrad Kew Gardens. Uvidíte v nich největší a nejstarší viktoriánský skleník v Anglii, to je tenhle. Vevnitř jsou nádherné tropické rostliny, vodopády, rybičky a spousta vzácných rostlin. Můžete se projít nahoře v korunách stromů nebo palem. A tohle je už další z těch skleníků, takzvaný Temperate House, který také obsahuje nádherné rostliny a všude je nádherná viktoriánská architektura. V zahradách se můžete takhle nádherně procházet, je tam spousta laviček, můžete si tam udělat piknik na trávě, některé části jsou takhle posekané, jako tady, ale najdete tam i části, které jsou takové jako divočejší, zarostlé, ale pořád všechno je to nádherně upravené. Všude jsou taková krásná zákoutí, jako třeba tady. Součástí zahrad bývají i výstavy. Já jsem tady se šla podívat na výstavu. Byl tam takový strom na plátně, obrovský, na ležato. Tady pro srovnání velikost člověka. No a součástí téhle výstavy byla i botanická kresba. Bylo to pro mě moc zajímavé, tohle všechno je prosím nakreslené. Jinak do zahrad se dostanete velmi snadno, a to na zastávku metra Kew Gardens a odtamtud je to asi 5 minut cesty pěšky. Tady máme další z výstav. Pokud můžete, doporučuji na návštěvu vyhradit si alespoň polovinu dne, ideálně den celý, pokud máte čas. Já vám ve videu ukazuju zhruba polovinu věcí, které v zahradách můžete vidět. Zahrady byly zapsány i na seznam světového dědictví UNESCO a jsou opravdu nádherné. Jsou otevřeny každý den od 10 do 7 a o víkendech potom od 10 do 8 hodin večer. Vstupné online za 22 liber, případně přímo u brány za 25 liber na dospělého. Pro děti je potom vstupné za 6 liber při platbě online. Mají ale také různé slevy, jako rodinné slevy nebo poloviční vstupné po 4. hodině odpoledne. A tohle už je Kew Palace, místo, kde byl ve svých posledních letech bohužel izolován od světa pro své šílenství král Jiří III. Mimochodem měl 15 dětí. Tohle je kuchyň, kde se pro něho a jeho rodinu vařilo a takhle vypadá palác zvenku. Bohužel se tam nedalo natáčet, takže proto jsou záběry jenom z exteriéru, ale určitě doporučuji prohlídku, velmi pěkně udělaná. V zahradách samozřejmě najdete několik různých restaurací, ale můžete si také vzít svůj vlastní piknik. Je tam také takové mini hřiště, není úplně extra skvělé, ale dají se tam děti vypustit a určitě si pohrajou. Skvělé třeba pískoviště tady, jak vidíte, ale je tam dost přeplněno, takže pozor na to. Nicméně děti můžete vypustit i tady na procházku v korunách stromů nebo na další místa, která jsem vám na videu neukázala. Takže ať se vám líbí.